Abych vás tady vítal, ale to je vlastně první výstavě v roce 2018, ale jinak je to výstava už 18, což je úplně neuvěřitelný, takže Jaroslav, jeho výstava keramické objekty je naše 18. výstava tady v galerii Muzea Berounské keramiky. Jaroslav se vlastně narodil v Praze, ale dlouhá léta působil a tvořil na svojí chalupě v pohraničí, takzvaném Šluknovském výběžku. A před dvěma lety se přestěhoval do Králova dvora po Čapli. Takže ho v podstatě můžeme považovat nyní za místního umělce. A je to jeden z důvodů, samozřejmě ne hlavní, ale jeden z těch důvodů, že jsem vám chtěla představit někoho, kdo je v podstatě v pozovkách Berouňák. Mě vlastně osobně zaujalo nejvíc vždycky, proč se k té práci vlastně jako ten autor dostal. A u Jaroslava zase byla ta odpověď, že ta práce prostě přišla sama. Prostě většina lidí jako odpoví, že prostě přišla za vámi ta práce sama. Jo? Někdo ji dlouho hledá. Já jsem ji tam nehledal. Ale jinak vlastně Jaroslav se věnoval a miloval hlavně ruskou literaturu. Přečet spoustu ruských knih v ruštině, což je hrozně zajímavý, a taky po Rusku hodně cestoval. Takže vlastně během prostě těch studií na pedagogické fakultě se hlavně věnoval té ruštině, což je prostě hrozně zajímavý, a nikoli v teda keramice. No ale pak, jak sám v tom rozhovoru mi říkal, tak prostě musel začít živit rodinu, protože velmi brzo se stal tatínkem. Takže vlastně se dostal k zakázce, nevím, už nepamatuju jak, ale byla to nějaká zakázka pro německou firmu, nějaký znaky na politry. No a vlastně se najednou prostě začal pracovat a vypracoval se na výrobu propagačních předmětů z keramiky, kterého pak vlastně spokojeně docela dlouho, možná i do dneska. Já se zabývám do teďka. Mm-hmm. Já to všechno dělal někde jako takovým zapadlým konci Čech ve Šluknovském výběžku, tam chalupu, a z té chalupy jsem se udělal dílnu. Takže asi 25 let jsem pracoval v pohraničí a jezdil domů do Prahy. No a tam hned za hranicema v Sasku, tam mě pozvali na nějaký trh, protože jsem byl dělal nějaké mobilky. Já jsem nic neměl, tak jsem to odmítal, prostě jsem tady na těch okna dal takové ty menší věci. A s těma, a to mě začalo natolik bavit, že teď jako tato jezdím, to je teď můj celoroční program, že jezdím po Evropě s těma těma malýma, ale tě velký ne, prostě má malýma věcma, co jsou v těch okách. No, a pak samozřejmě z těch otázek... A těch jsem si dostal i tady do Berouna. Ano, díky tomu tě tady máme, ale samozřejmě pro mě nejvíc zajímalo, protože ta galerie je tady hlavně pro ty věci, a to mě hodně zajímalo, kdy jsi vlastně měl tu potřebu se vyjádřit tou hlínou ještě dál. A to znamená trošku jako, že tou hlínou se vyjádřit prostě umělecky. A mně se hrozně líbila tvoje odpověď, kterou v podstatě přečtu. A ta je, že to přišlo zase samo, to je prostě jako Jaroslavu, to prostě chodí samo. A vlastně řekl mi, že jak jsem vlastně měl rád historii, začal jsem si z hlíny, se kterou jsem pracoval, vytvářet artefakty, které by zapadaly do příběhů, které jsem to tušil v prostředí starých ruin, rozpadajících staveb. A to je v podstatě to, já kde jsi těžko, měl tu krásnou já jsem dokonce i na filozofické fakultě nějaký semestr dějin studoval, ale mě prostě nebavily ty letopočty a ty skutečné příběhy mě nebavily, mě bavilo si ty příběhy to vymýšlet. No. Tak. A to je právě to vlastně to nádherné, kde teď my si nad tím můžeme vlastně domyslet zase ty chybějící příběhy, protože my teď tady máme právě ty artefakty, které momentálně přišly k nám. Takže vlastně já chci moc poděkovat Jaroslavovi, ještě jestli by si něco k tomu chtěl vlastně dodat. Já myslím, že už jsem ten text doplňoval. Já jsem mu chtěl dát slovo, jo, původně, ale... Já už jsem se ho sám, takže... A takže vlastně na veškerý ty... procesy a věci, jak prostě se postupuje. To je asi nejlepší se zeptat přímo Jaroslava. Já můžu dát si vypalovací barvy, to tamhle máme
pana dodavatele. To vítám pana Martina Beklera, děkuji za všechno. 99% materiálu je tamhle. Ten je Martin Beklera samozřejmě. Něco malinko, jak jezdím po té Evropě, něco malinko si občas někde koupím, jakože mě to zajímá, že to bude třeba trošku jiný. Ale ne, vůbec, jako, mě by to stačilo, co vykle vozí, jo, jako, ale jenom abych měl nějakou třeba občas jako zpestření a změnu. No. Ale taky mě totiž, jako já nekad chodím do obchodu, jako nakupovat a podobně, a jediný dva druhy kámů mě baví, to je vinotéky a výtvarný potřeby. No a tak, jasně, no. No tak tím pádem prostě já bych považovala výstavu za zahájenou. A když mluvíme o tom vínu, tak samozřejmě vám připravili úžasný občerstvení Helena Kristerová, to je tady nalevo. A Ivana Kapounová, který tady keramice, který vidím, určitě znají. Je to skvělá keramička, která tady taky vlastně vyučuje šířinu a keramiku, takže ty tam připravili úžasné občerstvení, je tam sklenička vína. A tady kluci teda ještě nám zahrajou pár věcí. Srdných vyšší díře pasou se myši na papíře a plavec kráčí do práce, jež podobá se obrátce. Ulice vlhká, pachne potem, výrat tu ťuká do všech oken. Usedá na dno sklenice a dívá se ti do lžíce. Good girl.